Good morning, ladies and gentlemen. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Zahájíme další sekci. Jmenuji se György Sümeghy a zastupuji organizaci Habitat for Humanity International, která sídlí na Slovensku v Bratislavě. Je pro mne velkou ctí, že zde dnes mohu být s vámi. Jen stručně zastupuji organizaci z celosvětového hnutí směřujícímu k bydlení, která vznikla v USA za Jimmyho Cartera. Zastupujeme 70 zemí, včetně zemí střední a východní Evropy. V nedávných letech jsme se podíleli na výzkumu a partnerství vypracovávání politik ve vyšegrádských zemích, zejména na platformě nevládních organizací jako Člověk v nouzi, z Akademii na Slovensku, ETP, Romský institut a tak dále. Let me introduce the first speaker along rád the bych same lines. Představil prvního řečníka. Znám Noru Teller už mnoho let, protože naše dvě organizace dlouho spolupracují na výzkumu. Je to metropolitní výzkumný ústav a moje organizace. Já jsem požádal Noru, aby nás uvedla do tématu bydlení Romů ve střední a východní Evropě a uvedla příklady intervence v této oblasti. Moc krát děkuji za příležitost zde vystoupit. Velmi děkuji za tuto iniciativu věnovat se sociálnímu bydlení a sociální inkluzi. Je to velký balíček otázek. Myslím, že celá střední a východní Evropa by se jim měla intenzivněji věnovat. Já vás uvedu do takového rámce toho, co se v regionu v tomto směru děje a zaměřím se na čtyři otázky. Hlavní rysy podmínek bydlení Romů. V návaznosti na předchozí prezentace se budu věnovat také mechanismům. Uvedu příklady zásahů na místní a celostátní úrovni a pokusím se vyjmenovat kritické otázky. Myslím, že moje prezentace bude velice stručná, pokud jde o rozsah vzhledem k rozsahu problému. Takže základní informace. V roce 2011 vznikl takový výzkum na základě spolupráce Evropské komise a Světové banky a UNDP, který se věnuje nejistému bydlení, srovnává situaci Romů a neromů. A to neromské populace, či spíše její jedné třetiny, která žije v těch nejlepších podmínkách. Vznikl tak docela podrobný obraz srovnání Romů a neromů. Všimáme si Romů v segregovaných komunitách a těch, kteří žijí poblíž. Důležitá otázka byla, jaké závěry z toho vyvodit z hlediska politiky. Vidíme zde významné rozdíly mezi těmito dvěma skupinami obyvatel. Lidé, kteří shromažďovali údaje, měli posoudit obecnou situaci bydlení daných lidí, zda žijí ve slamech, či osadách nebo táborech. Tady vidíte obrovský rozdíl. Já bych to nám shrnula, je tady velká mezera, velký rozdíl mezi Romy a neromy.
Je zde až sedminásobný rozdíl mezi Romy a neromy ve většině států. Co to znamená? V některých zemích až 40% Romů žije v nejistých podmínkách bydlení a u neromů je to méně než 10 nebo 5%, takže ten rozdíl je opravdu obrovský. Další opatření, které jsme zkoumali, je přelidněnost, příliš velký počet členů domácnosti. Některé funkce bydlení nelze splnit, pokud žije v jedné místnosti příliš mnoho osob. Takže jsme se zabývali průměrným počtem osob v domácnosti a na metr čtvereční. Opět vidíte obrovský rozdíl mezi Romy a neromy ve většině daných států. Vidíte zde dané rozdíly. Takže průměrný počet místností na člena domácnosti je ta první tabulka a v druhé tabulce je počet čtverečních metrů na člena domácnosti, to znamená, že romské děti mají až třikrát méně prostoru než neromské děti v některých státech. To je velký problém. Také jsem se pokusila shrnout čísla z celého regionu bez toho, abychom zabíhali do podrobností. Co je pro nás zajímavé? Česká republika má specifickou situaci. Vzhledem k historii romských osad, Romové žijí převážně ve městech. Jsou zde jiné problémy než v jiných státech. V Bulharsku, Rumunsku, na Slovensku ta exkluze se týká spíše venkovského romského obyvatelstva, zatímco v České republice máme co dočinění s městským romským obyvatelstvem. Je to kvůli tomu, co se zde dělo v období komunismu. Podmínky bydlení, když se podíváme více dopodrobna, jsou zde značné podobnosti, jsou zde segregované městské oblasti, taková geta či izolované oblasti. Ve městech nebo u měst a nejsou tam k dispozici ty též služby jako ve zbývající části. Já to ukážu vám další příklady, další čísla, abyste měli širší obrázek. Rumunsko je zvláštní případ. Tam žijí Romové často ve skvotech. Romské čtvrti jsou často poblíž skládek. Například to vidíte zde. Ale jsou také městské oblasti, v havarijním stavu jsou ty budovy, či celé městské čtvrti. Je to důsledek politiky selektivního umisťování Romů do konkrétních městských částí. Jsou zde obrázky i ze Slovenska, to jsme také navštívili, protože je tam celá řada aktivit, je tam podobná historie. Dělnické obyvatelstvo bylo umisťováno do této části města. Vidíte tady, jak havarijní je stav obytných budov. Pak jsou zde obrázky ze Sofie, z Bulharska. Tam je typické, že tam jsou velká městská geta, 40 až 80 tisíc lidí.
jsou to městské oblasti, jsou to celé enklávy, které jsou často i uprostřed města, například fakulteta. Jsou zde dva obrázky ze Srbska, konkrétně z Bělehradu. Nalevo je obrázek, který už dnes není realitou. Bylo to u jednoho mostu Gazela. Ten už není. A pak je tam kontejnerové ubytování. Týká se to obyvatelů Bělehradu. Lidé žili pod mostem, věnovali se různým aktivitám, včetně recyklace. Vzhledem k investicím do infrastruktury, včetně mostu, byli lidé přemístěni do těch kontejnerů, které vidíte napravo, a opět nemají přístup ke službám. Tady vidíme emblematický příklad, o kterém mluvil Děrč na začátku, kontejnery, takže zásah v podobě veřejných politik v posledních desetiletích často zapomíná na nedávnou historii. A poslední dva obrázky jsou z Maďarska. Vidíme tam příklady venkovských oblastí, bydlení Romů, to jsou vlastně Široku, je to v turisticky zajímavé oblasti, a další je z průmyslového města Tatabánya, sociální bydlení, opět v havarijním stavu, byli tam opravdu jen chudí Romové, jinak tam nikdo nejezdí, nechodí. Řešení, které zde bylo vymyšleno, vlastně není řešením. Chtěla jsem ukázat těmito obrázky, že jsou tady paralelní postupy, které se uplatňují, když máme co dočinění s exkluzí Romů. Je to strategie pro lidi, kteří mají potenciál se zmobilizovat a přestěhovat se. Často žijí takovým neformálním způsobem poblíž skládek, téměř na skládkách. Chudí lidé žijí ve velké chudobě, žijí v neudržitelné situaci v těch městských oblastech, zejména pokud nemají politickou odporu, která by jim pomohla se zmobilizovat, pak skončí právě v těch kontejnerech. Pokud není potenciál nějak vyjádřit své zájmy. Jaké mechanismy lze využít? Máme zde 6 mechanismů. Je velký rozdíl, pokud jde o fyzické podmínky bydlení ve srovnání s neromy, to jsme viděli na prvních dvou snímcích. Jsou tady velké nedodělky, ten havarijní stav, špatné hygienické podmínky. Když se podíváme na demografické údaje, průměrný věk Romů je nižší než u jiné populace. Máme co dočinit s periferními lokalitami. Tam Romové často žijí a mají mnohem těžší přístup k nejrůznějším službám než většinová populace. Prostorová koncentrace zejména těch marginalizovaných domácností. Z určitého hlediska toto existuje, je tady tendence k vytváření get. Ovšem i tato geta, tyto čtvrti se mění. Based on different logics of functioning.
Just back to the structural issues, the strukturální problémy, nejistota nájemního vztahu. Within the group of socially disadvantaged people is a very prevalent issue. This is one of the dimensions which defines their vulnerability. Je významným rizikem hrozba vystěhování a z toho pramenící bezdomovectví. To je asi jasné. Když se podívám na to, co říkal Volker, employment policies do politiky zaměstnanosti, jak mohou pomoci politiky řešení nezaměstnanosti, řešení chudoby. Jsou zde velké rozdíly v měřítku, v rozsahu, pokud není k dispozici velký balíček opatření k řešení, například v podobě jistoty nájemního vztahu. Týká se to velké množství lidí. Bezdomovectví je mnohem složitější problém a mnohem nákladnější problém k řešení. Nesmíme zapomínat na mechanismy na makroúrovni, které se projevují právě v těch nestabilních situacích bydlení. Když člověk nemá příjem, nemůže si dovolit bydlení, je to takový začarovaný kruh, všechno to souvisí se vším, ocitá se v sociální exkluzi, je to chudoba, která do něj vstupuje. A co bych chtěla zdůraznit ještě víc, a to je důležitá zpráva pro ty, kdo vytvářejí politiky. Lidé se rozhodují. Volí určitá řešení. Jsou makrovýsledky, které z toho vyplývají. Takže v segregovaných lokalitách se lidé vlastně vylučují. V Maďarsku se to zkoumalo na základě průzkumu z roku 2011, proč se lidé stěhují do segregovaných lokalit, nebo proč je opouštějí. Účastnilo se 6 000 lidí, 400 odpovědělo na tu otázku, porovnávali jsme odpovědi, proč se takto stěhují. Vypovídá to také o vnímání sama sebe u těchto lidí. Takže proč se stěhují, chtějí být nezávislí za studiem. Je to kvůli tomu, že prostředí bylo špatné, chtějí zlepšit svou situaci. To jsou mechanismy, které vedou lidi k tomu, že se odstěhují. Takže práce, studium, zlepšení podmínek, všechno ostatní, ještě ta nezávislost, všechno ostatní má menší význam. So this is a threat. This is a bad strategy of a bad individual strategy, but seemingly public. Možná to jsou špatné individuální strategie, ale veřejné strategie by měly tyto faktory brát v úvahu, aby bránili lidem v těchto nákladných řešeních. Mnoho programů v oblasti bydlení navazuje na budování infrastruktury, na její zlepšování, modernizaci, přístup k vodovodu, k elektřině, kanalizaci, k dopravní infrastruktuře. Existují také intervence, které lze charakterizovat tak, že se zaměřují pouze na bydlení. Samozřejmě to souvisí i s řešením mobility. Souvisí to s integrací těchto otázek, vystěhování, ničení, demolice segregovaných lokalit a tak dále. Ještě pár příkladů ze zemí střední a východní Evropy, ze Slovenska, z Hodějova, Kryvání.
low-cost social housing. Investuje se do nízkonákladového sociálního bydlení. Jak vidíte, je to pěkná myšlenka. Když to srovnáme s jinými státy, kolik peněz takto proinvestovalo na sociální bydlení pro Romy, tak na Slovensku to bylo opravdu hodně peněz. Ovšem, ta kvalita bydlení je nižší, horší infrastruktura, vede to k segregaci z prostorového hlediska. Takže opět vznikají geta, a to s pomocí veřejných prostředků, což jsme viděli v posledních 10-12 letech. Zařadila jsem zde další obrázky opět ze Slovenska. Vidíme tady podobný model sociálního bydlení, veřejné prostředky, nějaké soukromé prostředky, integrované prostředí. Je zde vědomé rozhodování obcí samosprávných celků, vede k těmto segregovaným řešením. Teď budu muset skončit, jaké jsou kritické otázky. Na základě našeho výzkumu vidíme, že to jsou intervence z oblasti politiky bydlení a sociální politiky, že se buď věnujeme jednomu nebo druhému, ale málo kdy obojímu. Komunikace mezi sociální sférou a infrastrukturou pro bydlení by měla být silnější, často je blokována. Tyto dvě oblasti by měly více spolu komunikovat. Pokud o veřejné investice, množství prostředků opět nestačí, investice nepokračují tak rychle, jak by bylo zapotřebí. Existují samozřejmě pracovní řešení, ale málo kdy se uplatňují ve větším měřítku, jsou izolovaná. Jsou dobré příklady, ze kterých se můžeme poučit, jsou místa, která jsou dobrými příklady. Dále je potřeba se více zaměřit na strukturální otázky, těm se věnujeme nedostatečně. A pak samozřejmě můžeme říci, že zájmy průměrného voliče mají přednost před veřejnými zájmy dlouhodobého významu. Aby politik byl znovu zvolen, spíše se věnuje těm zájmům průměrného voliče. Takže krátkodobost projektu, malá flexibilita, malá komplexnost, to jsou kritické otázky, kterým bychom se měli věnovat i zde v České republice, abychom dosáhli lepších a udržitelnějších výsledků. Děkuji za pozornost a tady jsou nějaké odkazy. Děkuji. Teď bych chtěl využít příležitosti, abych představil další řečníka, Chiara Mazzoni z Itálie. A co se týče Chiary, tak začínáme se věnovat trošku hlubšímu pohledu do této problematiky tím, že si ukážeme určité osvědčené postupy z jednotlivých částí Evropy. Tento následující příspěvek se bude týkat průzkumu provedeného v Itálii a zaměřoval se na ty strategie, jakým je možné pomoci Romům, když odchází z těch vyčleněných kempů a táborů a přichází do normální populace. Děkuji za pozvání. Musím říci, že ne všechno budou osvědčené postupy a dobré postupy. Myslím si, že brzy pochopíte, proč.
Především bych vám chtěla dát pár informací o tom italském kontextu. Sinti a Roma groups se existují, nebo Sintiové a Romové existují v Itálii již od 15. století a odhaduje se, že populace tvoří přibližně 170 tisíc obyvatel. Takže je to o něco méně než žádná celá 3% celé populace. A také přišli v různých dobách, v různých obdobích. V tomto ohledu je důležité si být vědomi rozmanitosti těchto skupin anebo odlišnosti italských Romů. Italští Romové jsou Romové, kteří přišli z jugoslávské oblasti v roce 1970 nebo v 70. letech 20. století. Jsou to v podstatě utečenci z oblasti bývalé Jugoslávie, kteří utekli v důsledku nepokojů. Máme také rumunské Romy, ale ti jsou trošku odlišní, takže je důležité si uvědomit, že máme tyto různé skupiny a je důležité si to být vědomi, protože mluví odlišnými jazyky, vyznávají odlišné náboženství a zkrátka, pokud řešíme tuto romskou otázku, tak není možné se pouze zaměřit na jednu politiku, která by se zabývala pouze obecně Romy, protože u nás v Itálii máme opravdu velmi odlišné skupiny Romů. Z tohoto důvodu jsem vám tady chtěla nejdříve představit tu komplexitu, tu komplexnost toho té populace. Většina Romů žije žije v podmínkách v Itálii, které jsou horší než většinová populace. Především, co se týče toho italského kontextu, tak je důležité mít na vědomí, že specifický kontext kočovnosti vedl také k specifickým politikám bydlení. A my jsme se zaměřili na analýzu jednotlivých podmínek v těchto různých táborech Romů. Chtěli jsme si nechat zanalyzovat vhodná prostředí pro vytvoření různých táborů a v roce, nebo v 80. letech 20. století jsme se nechali vytvořit celou řadu analýz, které se zaměřovaly na nejvhodnější řešení, která by vyhovovala jednotlivým Romů z jednotlivých kulturních prostředí. Byl vytvořen určitý systém kontrol, který se snažil zaměřit sociálnímu vyloučení, sociální marginalizaci a segregaci. Nicméně otázka toho, jak a proč Romové zůstávají v těchto osadách, zůstává nezodpovězená. Má otázka je, proč si, nebo otázka, kterou jsem se zabývala já, je, proč se Romové rozhodují zůstat v osadách nebo je naopak opustit. Metodologie, kterou jsem si vybrala pro svůj výzkum, byl etnografický výzkum. Analyzovala jsem 30 kariér Romů, kteří se rozhodli opustit tyto osady. Cestovala jsem s některými z těchto Romů a snažila jsem se tedy sledovat jejich postup, jakým způsobem se vyvíjí jejich kariéra poté, co odejdou tedy z těchto osad, s jakými se podílí problémy a podobně. Samozřejmě jsem také sledovala, v jakých žijí podmínkách a snažila jsem se také porovnávat podmínky v Itálii Romů, kteří žijí v osadách, kteří je opustí a porovnávat to také s ostatními zeměmi. V podstatě jsem se snažila rekonstruovat tu cestu, která vede od bezdomovectví k běžnému bydlení a snažila jsem se popsat jednotlivé procesy, které pomohly Romům odejít z těchto osad. Samozřejmě nevždy byly jednotlivé příběhy úspěšné, někteří se vrátili do osad a zkrátka všechno to jsem se snažila sobě zohlednit. Promiňte. Svoji pozornost jsem zaměřila na tuto osu analýzy, kterou vám teď představím.
stable paths. A snažila jsem se rozlišovat mezi stabilními cestami a takovými trošku komplikovanými cestami. A rozlišovala jsem tedy mezi těmi, kteří si byli schopni vytvořit stabilní podmínky pro život a mezi těmi, kteří zkrátka často mění místo bydliště. Byly to tedy tyto dvě základní skupiny. A tou základní proměnou byl čas, který lidé strávili v rámci jednoho sociálního ubytování. Kromě toho jsem se zaměřila také na to, kde lidé bydleli předtím, než se přestěhovali. Protože existuje samozřejmě obrovský rozdíl mezi tábory nebo slamy, protože z právního úhlu pohledu se jedná o institucionalizovaná řešení, jsou podporované různými organizacemi nebo obcemi, zatímco slamy jsou samozřejmě oblasti bez jakékoliv institucionalizace, bez jakékoliv podpory ze strany obce. Takže zkrátka tábory a slamy jsou dva velké rozdíly a toto jsem také zohledňovala v tom, odkud dané osoby pochází. Samozřejmě s tím souvisela, odkud pocházely celá řada dalších problémů, například nedostatek příležitosti a podobně. Z tohoto důvodu jsem chtěla odlišit tyto různé body nebo různé startovní body pro svoji analýzu. Také jsem se snažila analyzovat různé možné alternativy. Někteří lidé, kteří se přestěhují z těchto osad, se přestěhují do veřejných ubytování, někteří se přestěhují do sociálního bydlení a někteří se zkrátka přestěhují do soukromého bytu. Nebo například jsou i takové skupiny, kde si rovně koupili kus země nebo nějakou plochu a tam zkrátka jich bydlí víc. Takže zkrátka toto jsem vše zohledňovala. Snažila jsem se o to, abych se zaměřila na způsob, který umožnil odchod z těchto osad. Zdali to bylo z důvodu podpory rodiny či přátel, nebo zdali to bylo z důvodu institucionální podpory. Jak jsem již zmiňovala dříve, byla zde celá řada, nebo v Itálii celá řada různých skupin, než se na City, nebo i v rámci Romu. Já jsem se zaměřila na oblast Turína. A většina v této oblasti je ze zemí bývalé Jugoslávie. Většina z nich bydlí v obecním táboře, který začal být budován v 80. letech 20. století. V okamžiku, kdy přišli rumunští Romové do Itálie, tak všechny tyto tábory vystavené v 80. letech byly zaplněné. A z tohoto důvodu se usadili poblíž řeky, kde žili ve velmi nepříjemných podmínkách, v podstatě tam žili ve slamech. Důvod bylo to, že si nemohli dovolit platit podnájem soukromém bydlení, takže zkrátka se usadili nebo vytvořili tyto slamy poblíž řek. Já samozřejmě nechci tvrdit, že všichni Romové v Itálii žijí ve slamech nebo v táborech, většina z nich žije v naprosto běžných obydlích, nicméně já jsem se ve své analýze zaměřila na tábory, takže z tohoto důvodu mluvím nejvíce o slamech a o táborech. Rozhodně nechce, aby to vypadalo, že celá nebo většina romské populace v Itálii žije v těchto podmínkách. To ne, většina žije v normálních bytech. Možnost přestěhovat se do obecního nebo veřejného bydlení se objevila poprvé v roce 1995. V té době Piedmontský region se začal zaměřovat na sociální bydlení a umožňoval sociální byty poskytovat také cizinci. Řada Romů, kteří v 80. letech přišli do Itálie, tam stále žije. Nicméně někteří byli vyloučeni z toho důvodu, že byly stanoveny velmi přísné podmínky. A jednou z těchto podmínek bylo to, že musíte být rezidentem po dobu 3 let, anebo v oblasti Turína po dobu 3 let pracovat. A tato kritéria nemohli Romové splňovat, protože ve slamech neměli samozřejmě trvalé bydliště. A pokud neměli trvalé bydliště v Turíně, tak zkrátka nemohli žádat o tyto sociální byty. Z tohoto důvodu někteří z nich byli vyloučeni a jiní jsou vyloučeni z důvodu, že nejsou oficiálně vedení vůbec v Itálii, nemají dokumentaci. V roce 2008
the Nomadism Office created a project called Habitat vytvořila nomadistická vytvořil úřad speciální politiku of access to this kind of public houses for slum dwellers. Jejímž cílem bylo vyhodnotit situaci a poskytnout pracovní místa i ubytování pro lidi žijící ve slumech. Obec poskytla pracovní místa a také určitý příspěvek finanční pro evropské Romy a pokryla 18 měsíců jejich nájmu. Byly také podporováni určitými daňovými úlevami. Majitelé bytů, kteří pronajímali své byty Romům, měli daňové výhody. Takže bylo to zkrátka poprvé, co obce se takto angažovaly, aby pomohly lidem žijícím ve slumech. Byla zde dvě kritéria, na základě kterých se tento projekt hodnotil. Nicméně, jelikož kritéria byla velmi přísná, tak nakonec ti, kteří mohli využít, rodiny, které mohly využít tohoto programu, bylo pouze 8 romských rodin. Byly to v podstatě rodiny, které již v podobných bytech bydlely. Takže zkrátka ten projekt nebyl zas až tak úspěšný, protože nebylo zde příliš mnoho rodin, které by prošly tím sítem těch podmínek. Další projekt byl projekt, který je nazýván DIS a byl vytvořen v roce 2010 skupinou neziskových organizací. Oni si našli určitou budovu, ve které bydlelo několik rodin, které dostali příležitost si zrekonstruovat vlastní byt. Jediným takovým problémem bylo to, že tento projekt trval pouze po dobu 3 let. A všechny rodiny po těchto daných 3 letech se vrátily zpět do slumu. Jinými slovy, tento projekt nebyl příliš úspěšný, nebyl příliš zajímavý a bohužel tyto rodiny nedostávaly žádnou podporu. Zkrátka pouze zůstaly v této budově, byly tam po dobu 3 let a snažili se najít pracovní místo, nicméně samozřejmě nebyli schopni takové pracovní místo najít a nakonec tedy dopadly tak, že se vrátili opět do těch slumů, ze kterých pocházeli. Jinými slovy, tento projekt úspěšný. A teď tedy se podívejme na výsledky. A co se týče tedy odchodu Romů z těchto obecních táborů, tak si myslím, že nejlepší řešení často představuje obecní bydlení. Můžeme to charakterizovat několika kroky. Je důležité, aby docházelo k určité akumulaci strojů a aby tyto lidé mohli mít určitý stálý příjem. Je to velmi důležité, protože lidé často přichází do těchto oblastí v konkrétní okamžiky ve velmi specifických podmínkách a pokud z nich mají opět odejít, tak je důležité, aby se jim dostávalo určité podpory od obecních úřadů. Je tedy důležitá určitá institucionální intervence. Co se týče rumunských Romů, tak ti často, jak jsem již zmiňovala, končili ve slumech. Oni totiž do Turína dorazili později než Romové ze zemí bývalé Jugoslávie. Z tohoto důvodu tábory byly již zaplněné a oni skončili ve slumech u řeky. Opět samozřejmě jsme se pokoušeli jim poskytnout určité obecní bydlení. Ovšem určité části těchto rumunských Romů nebyly schopné se příliš asimilovat a neměli příliš velký přístup k obecnímu bydlení.
iPhone cases of families entering temporary housing projects. Některé rodiny se zúčastnilo určitých obecních projektů, ať už se jednalo o bytacionní tedy projekt podporován místními úřady, případně zde byly také snahy o pronájem bytu na soukromém trhu, ovšem tam byl opět tedy problém s placením podnájemného. Pokud se podíváme na celou situaci, tak se zdá, že investice ekonomického kapitálu je často důležitá, aby bylo možné pomoci dostat se těmto rumunským Romům ze Slaně. Je důležité pomoci vytvořit jim také sítě vztahů, protože ve Slaně mají většinou velmi úzké vztahy. Všimla jsem si celé řady případů, ve kterých ovšem ekonomický kapitál nebo zlepšení finanční situace nebylo tím základním důvodem, proč se rozhodli opustit Slumy. Obecně je důležité, aby investice šly do vhodných mechanismů a aby byly tvořeny příležitosti pro tyto rodiny, aby se mohly postavit na vlastní nohy. Abychom zabránili tomu, že se opět budou vracet tyto rodiny do slamu a do těchto nehezkých podmínek, tak je důležité zajistit udržitelnost jejich podmínek. Udržitelnost toho, že když odejdou ze slamu z táboru, budou schopni podporovat své děti, budou schopni si nalézt pracovní místo. Je důležité tedy investovat dostatečné hospodářské zdroje, ovšem takovým způsobem, aby to bylo trvale udržitelné. For a future investment. A je samozřejmě důležité také akumulovat dividendy pro budoucí investice. Je důležité dnes učinit oběť ve prospěch budoucnosti. Migrace romských skupin souvisí jednak s rodinnými vztahy, jednak také s italskými politiky. Is quite dangerous because they are increasing. Život ve slamech je velmi nebezpečný a čím déle tam lidé žijí, tak tím více hrozí, že nebudou schopni se později integrovat do běžné situace, do běžné populace. Je teď důležité přijmout mechanismus, který by pomáhal zabraňovat těmto situacím a pomohl jim skutečně odejít z těchto slamů a to trvalé. Je důležité mít postupný program adaptace a přizpůsobování, který by dával těmto rodinám schopnost se postavit na vlastní nohy a být odolní proti náchylnosti se vracet do těchto slamů. Je důležité postupně odstraňovat jejich pasivitu. Časový rámec je velmi omezený pouze na současnost. Dost často tento proces odchodu ze slamu si žádá určitou schopnost pro autonomní jednání a také dlouhodobé plánování. Některé rodiny, které žijí v těchto hrozných podmínkách, čelí problému, tedy představuje neexistence střechy nad hlavou. Nicméně pro jiné rodiny není pouze jediným řešením dát jim střechu nad hlavou, mít kde bydlet. Některé rodiny potřebují také ekonomické příležitosti a z tohoto důvodu si myslím, že je potřeba individualizovat tyto programy, vždy je přizpůsobovat jednotlivým potřebám daných klientů. Pokud chceme přicházet s novými programy, tak musíme mít jistotu, že budou dobře fungovat. Thank you very much, Chiara. I think you highlighted. Děkuji, Chiaro. Myslím si, že jsi velmi hezky nastínila dynamiku mezi jednotlivými strategiemi a obecnými veřejnými politikami. Myslím si, že je to lekce, ze které bychom si všichni měli vzít příklad a rozhodně bychom to měli držet na mysli. Naším dalším řečníkem je Pedro Navarrete, který zde představuje
Promiňte, představuje španělský program. Neustále slýchám, že jedním z nejlepších osvědčených postupů je IRIS v Madridu. Jsem proto velmi rád, že zde mám zástupce této organizace. Jsem velmi rád, Pedro, že si mohou poslechnout tvůj příspěvek. Prosím, vemte si sluchátka, protože náš řečník bude mluvit španělsky a příspěvek bude tlumočen do češtiny. Mezitím bych rád poděkoval za pozvání, které obdržela naše samospráva v Madridu. Také bych chtěl poděkovat organizátorům, kteří, ačkoliv neměl jsem k dispozici tlumočníka po celou dobu konference, tak přece jen tlumočení zajistili, a pak bych poděkoval Janě a Petře, mým kamarádkám, které mi pomáhají pochopit prezentace, které jsem dnes slyšel, takže děkuji. Tak můžeme začít. Popíšu vám situaci, kterou máme v Madridu. Madrid je autonomní oblast ve Španělsku a jako taková má autonomii, nezávislost potýkat se sám s problémy integrace především cikánských, romských rodin. Není to projekt krátkodobý ani střednědobý. Náš institut IRIS byl ustaven zákonem samosprávou Madridu, madridské vlády, a dokud nevymítíme sociální vyloučení romských rodin a slamy kolem Madridu, tak bude fungovat institut IRIS dále. Chtěl bych k vám promluvit o pracích, které poskytujeme, o práci, které se věnujeme, a jak převádíme teorii v praxi. Samozřejmě jsme také chybovali, protože s romskou populací je práce velmi specifická a některé tyto problémy se stávají i v dalších městech a v dalších zemích. A my myslíme, že jsme již překonali tento problém, takže už nevznikají další geta, a naše politika se nyní věnuje tomu, co se vám budu pokoušet vysvětlit v následujících 20 minutách. IRIS má hlavní cíle pomoci radnicím a samosprávám měst, aby dostali pod kontrolu slamy a povedlo se je vymítit. Na druhou stranu jsme přislíbili přesídlit rodiny ze slamů do lepšího bydlení a v některých případech až 5 let sociální pomoci rodinám, které se přestěhují ze slamu do sociálního bydlení. Pomáháme těmto osobám pochopit, jaká mají práva, aby se staly právoplatnými občany, ale také, jaké mají povinnosti, když se přestěhují do obecního bydlení. Také se snažíme udržet pod kontrolou a zamezit podvodnému užívání obecního bydlení. Těch obecných bydlení bytů máme asi 2500, takže samozřejmě může docházet k podvodům. Jeden tým z našich pracovníků z institutu IRIS se věnuje právě rodinám, které dostali toto bydlení. Taky se snažíme integrovat další skupiny, nejenom romské, nejenom romskou populaci. Naše základní principy jsou jednak integrace těchto rodin a jejich nezávislost, což je proces. Chceme, aby ty rodiny se cítily integrované, aby se začlenily do společnosti, aby se začlenily do své čtvrti, do městského prostředí. Předtím, než vznikl institut IRIS, existovala další organizace, jiná organizace, která také pracovala v této oblasti, ale v roce 1998 byl zákonem uzákoněn institut IRIS, který začal systematicky pracovat na vymycování slamů,
které se nacházejí v madridské oblasti. Předtím byl Madrid v podstatě moře slamů, kde žili nejen Romové, ale i další skupiny. A ve Španělsku sice to není přesný údaj, protože nemůžeme rozlišovat, kdo je cikán a kdo není. Kdo je Rom a kdo není etnicky, ale přibližně je mezi 750 a 800 tisíci romských obyvatel ve Španělsku. Madrid tedy v této době, jak jsem říkal, byl v podstatě moře slamů. Kdyby nebyla založena instituce Iris, asi bychom měli teď nekonečné množství slamů, které by obklopovaly hlavní město Španělska. Iris se povedlo vymítit až 110 slamů, kde žili především romské rodiny. Jak jsem již říkal, měli jsme dobu před a dobu po. Dobu před Iris a dobu po založení Iris, které samozřejmě docházelo k omylům. Jeden z těchto omylů bylo vytváření speciálních čtvrtí a to se bohužel děje i v dalších městech. Madridu vzniklo 9 takových čtvrtí, jako vidíte tady na těch fotkách. Bylo v nich asi tak 800 rodin, většina z nich romských. Byly tam sociální zařízení, byly tam školy, hřiště a podobně, ale všechny se proměnily v geta. Nepovedlo se tyto čtvrti integrovat do města, do městského prostředí. Takže když začal fungovat Iris, snažil se především odstranit tyto čtvrti, protože jednak stálo mnoho je pořídit a jednak stálo mnoho je udržovat. Bylo tam všechno, topení, domy, veškeré služby, ale cílem bylo začlenit tyto čtvrti do městského fungování a to se nepodařilo. Tady například vidíte fotografii toho, jak se vyvíjela jedna městská čtvrť na jihu Madridu, kde jsme strhli budovy a vytvořili jiný prostor, než jaký tam byl předtím. Tato čtvrť se jmenuje La Celsa a velmi chátrala. A jakmile se nám podařilo strhnout ty domy, vznikl prostor, kde můžete vidět tuto budovu, je to vlastně vzdělávací středisko, je to škola pro výzkum. To, co se nám podařilo, tak to je především díky našim snahám a díky politické pomoci, protože jsme potřebovali řadu investic a madridská vláda nám vyšla vstříc. Je to důležité, protože už jsme tady u toho stolu mluvili o politice, o příslibech politiků a já bych, co mohu říci, je, že kdybychom tento politický příslib investic neměli, samozřejmě bychom nedošli tak daleko, jak jsme došli. Naštěstí jsme orgán vytvořený státem, vytvořený zákonem, takže každá další vláda má povinnost pomoci institutu Iris pokračovat. Je to tedy konkrétní zákon, který představuje velmi důležitý krok. Politice. Některým politikům se představa integrace obyvatel líbí, některým příliš ne, někteří nemají rádi romskou problematiku, protože se bojí, že by je potom voliči nevolili. Vytvoření tohoto zákona ovšem takovým situacím předchází.
También evidentemente no solamente se han invertido en vivienda, también se ha invertido. Neinvestovalo se pouze do bydlení, ale i do sociálních programů, protože pokud nemáte sociální programy, tak k integraci, k začlenění nedojde. Bydlení je důležité, je to jeden z našich cílů, ale je potřeba pomáhat rodinám v tomto bydlení i nadále. Až 122 milionů eur jde právě do těchto programů sociální intervence. Jsou to letní tábory, jsou to všelijaké mimoškolní aktivity pro mládež a podobně. A my musíme říci, že skutečně v Madridu máme tolik úspěšných programů. Od vzniku institutu IRIS tady vidíte plán regionu hlavního města Madrid a všechny tyto čtvrti jsou čtvrti, kde IRIS nakoupil domy a nemovitosti, kam můžeme přesídlit rodiny ze slamu. Samozřejmě netýká se jen hlavního města, které je centrem regionu, ale působíme i v dalších oblastech. Tady je vlastně taková územní solidarita. Například hlavním městě v Madridu je největší populace, nejhustší osídlení a tam tedy přesidlujeme nejvíce romských rodin. Tam, kde je osídlení méně husté, tak tam jich přesidlujeme méně. A to právě prospívá začlenění té integraci, o kterou nám jde. Nechceme koncentrovat romskou populaci na jednom místě v jedné čtvrti. Máme také důležitý tým. V IRIS máme přes 100 pracovníků, kteří se účastní těchto prací. Jsou to sociální pracovníci, vychovatelé, vzdělávatelé, kteří pracují jednak ve slumech, které ještě zbývají, už jich není moc, a další pokračují v sociální pomoci rodinám, které už byly přesídleny do obecního bydlení. A v každém domě, kde žije jedna z těch přesídlených rodin, je sociální pracovník nebo kteří ještě až 5 let pracují s danou rodinou. Samozřejmě, že se nám dostalo uznání za naše snahy a za naši práci. Tohle je jedna z návštěv v Madridu. Během 2 let jsme pracovali s zástupci Praha 14, kteří se zajímali o náš model. Je to důležitý zástupce romské populace a chtěli poznat naši práci. Naší práci v hlavním městě v Madridu, takže docházelo k výměnným pobytům, návštěvám nejen s Prahou, ale také je o nás zájem ze strany Rady Evropy, která také se zajímá o naši práci v oblasti integrace romské populace. Jedná se o Evropskou alianci měst a regionů pro začleňování Romů. Příští týden pojedeme do Sofie, kde také budeme vysvětlovat politikům, jaký model Institut IRIS používá pro integraci romských rodin. A to je právě naše mise, pracovat s nevýhodněnými rodinami, které jsou jaksi vyčleněné ze společnosti. A to je hlavní náplň naší práce. Také ovšem podporujeme místní samosprávy a vlády, které nám dávají příklady rodin, které také potřebují sociální výpomoc a obecní bydlení, takže nepracujeme pouze s romskými rodinami, ale i s dalšími znevýhodněnými skupinami. Naše cíle jsou velmi přímé. Chceme
vymítit slamy a rodinám ze slamů poskytnout důstojné bydlení a sociální pomoc a těm, kteří obdrží toto obecní bydlení, si ho také udrží, mohou ho udržovat a zlepší si kvalita jejich života. Máme několik strategií. Jednak chceme kontrolovat, dostat pod kontrolu slamy, které ještě zbývají v Madridu. My docházíme do těchto slamů, kontrolujeme, zda se rozšiřují nebo se zmenšují a snažíme se, aby už k tomu rozšiřování nedocházelo. Také působíme ve čtvrtích a městských částích, kde jsou takové podobné problémy jako ve slamech a pomáháme rodinám. Tady bych mohl mluvit celé dny, jak probíhá ten proces přesídlení, ale už na to nemám čas. Každý den, kdy strhneme jeden slam, je tým, který dochází za rodinou, která byla přesídlena do obecního bydlení, do jiné čtvrti. Po telefonu jim oznamujeme, té přesídlené rodině oznamujeme, že slam byl stržen, byl zdemolován a oni teď budou bydlet v novém. Je to poněkud komplikovaný proces, ale funguje. Kde bereme to obecní bydlení? Iris většinou nakupuje na trhu s nemovitostmi. Koupíme nějaký dům, nějakou nemovitost. Potom je upravíme, zrekonstruujeme a posléze je poskytneme těmto rodinám. Budou jim patřit a jejich dětem, pokud budou plnit povinnosti, které jsou uvedené ve smlouvě, sociální smlouvě, o nájmu nebo pronájmu těchto bytů. Obydlí se nachází po celém městě a popravdě řečeno je to velmi důležitý krok. Velmi dlouho pracujeme s takovou rodinou, která odejde ze slamu a začne bydlet v obecním bydlení. A tato sociální, následná sociální práce, takový v podstatě sociální doprovod té rodině, pomáhá těmto rodinám ještě řadu let. Tuto rodinu jsem osobně sociálně doprovázel já, ta už se začlenila, už není potřeba dalších návštěv, dalšího docházení, a již žije zcela normálním životem. Iris se samozřejmě věnuje i dalším pracem v dalších oblastech. Samozřejmě kontrolujeme ta obecní bydlení, abychom věděli, že osoby, které tam bydlí, že tam nedochází k žádným podvodům, že tam nebydlí někdo jiný a podobně. Takže toto hlídání je také důležité. Asi 25 tisíc obecních obydlí, které spravuje Iris a ještě další organizace, kam a do těchto obydlí přesouváme, přesidlujeme rodiny, nejen romské, ale i další, které potřebují výpomoc se střechou nad hlavou. Madridská vláda se velmi angažuje v tomto obecním bydlení se spolupracuje i se sousedy, aby došlo ke správné integraci těch přesídlených rodin. Na vysvětlení toho to bych také potřeboval více času, ale pokud máme rodinu, která potřebuje pomoci, potřebuje obecní bydlení, tak jim také pomáháme. Pracujeme s těmito lidmi, aby dosáhli na důstojné bydlení. Tady vidíte, jaké jsou naše cíle, čeho jsme dosáhli. Přes 2100 rodin již bylo díky této službě přesídleno. A já si myslím, že je to velmi účinný systém. Většina slamů již byla v Madridu zdemolována.
pracujeme i s komunitami, se sousedy, obecního bydlení. A všichni, kdo chtějí poznat tento náš model, tak jsou velmi vítaní. Máme návštěvy z řady států, z řady zemí, kteří chtějí poznat situaci a to, jak pracujeme v Madridu. Tady je komisař pro lidská práva, který se také o naší práci zajímá. Rada Evropy, která dává Iris za vzor sociální práce v Evropě. Tady máte ta data, asi 110 zdemolovaných slamů. Tady vidíte, můžete si přečíst jednotlivá data, já anglicky neumím, takže s tím vám nepomůžu. Tak vzal jsem to tak nějak zkráceně. Děkuji. Think we have a lot to learn and sorry for the time constraint. No sé si voy a tener la traducción, creo que no, porque se va la intérprete, por lo tanto le voy a pedir a mis amigas. Já už tady nebudu mít dále tlumočnici, takže pokud se na mě chcete obrátit, můžete mluvit s mými kamarádkami, které mi vaše dotazy přetlumočí. Moc rád bych se dozvěděl váš názor. Ale bohužel již nebudu mít k dispozici tlumočení. Our next presenters are from the Czech Republic, finally. Naším dalším řečníkem je zástupce České republiky, konečně. Bude zde mluvit o mezinárodní zkušenosti a o modelech typu Housing First. Models from Italy and Spain. Mluvíme zde také o modelech z Itálie, ze Španělska. Eliška Lindovská from Ostrava. Naším dalším řečníkem je Eliška Lindovská z Ostravy. Máme také zde také Petra Matouška z Brna. What are the a oni budou mluvit o překážkách, kterým v České republice čelíme. Ukážou nám tedy možné překážky, obecné rysy institucionálního rámce týkajícího se aplikace přístupu Housing First České republice. Dobrý den, ještě jednou, já jsem Eliška Lindovská, momentálně působím na Fakultě sociálních studií v Ostravě. A jsem ráda, že dnes mohu prezentovat s Petrem, který je zástupce organizace, se kterou diskutujeme zavádění programu Housing First v podstatě od roku 2012. Ano, takže dobrý odpoledne, nebo ne, poledne, skoro už. Všem já děkuju za pozvání, děkuju Elišce za to, že mě přizvala. A jmenuji se Petr Matoušek a jsem ze společnosti Podané ruce. A konkrétně tady budeme mluvit o službě, kterou mám na starosti a ta se jmenuje Přechodové byty Pasáž, jde o chráněné bydlení. My bychom se v dnešní prezentaci teda přesunuli zpět do České republiky. Měli bychom se věnovat tomu, jakým způsobem je možné vůbec zavést Housing First v České republice, jaké jsou možné bariéry, výzvy tohoto zavádění. My jsme, když jsme uvažovali o zavádění, o implementaci, tak jsme si zvolili způsob spolupráce výzkumné sféry spolu s neziskovým sektorem. Tento model byl například použit při zavádění Housing First ve Švédsku. Stejně tak nezávislé výzkumné evaluace probíhaly při pilotování Housing First Europe. Když jsme se bavili o výzkumném designu, nebudu tím příliš zdržovat, ale v podstatě zvažujeme participativní akční výzkum, a to z několika důvodů. Jednak tady tento typ výzkumu umožňuje flexibilně reagovat na potřeby praxe a jednak se skládá ze spirály aktivit. V podstatě ten výzkum jde ve fázích pozorování a reflexe, pak se plánuje, pak se na základě toho jedná a opět se to vrací do fáze pozorování a reflexe, na základě které se plánuje, na základě které se jedná a takto se opakuje tento proces, dokud není ta implementace dokončena.
Akční výzkum je realizován za účelem společenské změny a umožňuje také aktivní zapojení výzkumníků do celého procesu implementace. Abychom vůbec mohli implementovat, my jsme definovali některé postupné kroky a tyto postupné kroky jsou v podstatě logikou celé té dnešní prezentace, kterou tady máme. My jsme si definovali, že pokud chceme někde něco implementovat, tak je důležité nejprve vůbec celý ten program poznat. Obeznámit se vůbec s principy Housing First, s celou filozofií Housing First, k čemu a s celým fungováním. Pak jsme samozřejmě se zamýšleli nad tím, kdo v České republice by mohl být tím potenciálním aktérem neboli taky subjektem výzkumu, to znamená, kdo, která organizace je připravená na to například transformovat svoji stávající službu směrem k Housing First, případně nastavit službu novou, službu Housing First. Další krok, který jsme identifikovali, je přenos znalostí směrem k této službě nebo směrem k této organizace, společná diskuze možných rozdílů stávající služby a Housing First, případně společných znaků, na kterých už se dá stavět. A samozřejmě, a to bude hlavní téma této prezentace, s jakými bariérami nebo s jakými výzvy se můžeme při té implementaci potkávat. Předposlední krok, který při té implementaci by měl nastat, je vůbec vytvoření společného záměru, například v podobě projektové žádosti, nastavení si vůbec způsobu zdrojů financování, zavádění Housing First a následně už zbývá jenom samotná realizace. Když se podíváme na první krok, detailní znalost principu fungování Housing First, já v současnosti realizuji případovou studii jednoho z projektů Housing First, konkrétně v Glasgow. Tady asi nebudu úplně zabíhat do detailů, protože se tomu věnoval Volker v dopolední části. V podstatě jenom chci říct, že případová studie, kterou realizuji, se děje v projektu, který byl součástí Housing First Europe, to znamená, byl už výzkumně evaluován. A pracuje nebo cílovou skupinou toho projektu jsou lidé bezdomová s komplexními potřebami, především momentálně v aktivní fázi užívání návykových látek, čili závislí a často také s duševním onemocněním. My když jsme se ještě dívali na to, co bychom mohli použít při té implementaci, co je pro nás důležité, co je třeba vydiskutovat s přechodovými byty pasáž, tak nás zajímala perspektiva samotných uživatelů té služby. To znamená, co ti uživatelé Housing First Glasgow považují za důležité podnětné aspekty, které jim pomáhají si bydlení udržet a které oceňují z hlediska sociální práce, na čem můžeme tady v České republice stavět. Momentálně ty analýzy jsou v procesu, takže tady toto jsou v podstatě velice předběžné výsledky, ale kódy, které se zatím sytí nejvíc, odpovědi, které se objevují, uživatelé projektu velice pozitivně hodnotí zapojení takzvaných peer pracovníků, to znamená pracovníků s bývalou zkušeností s bezdomovectvím nebo se závislostí. Především oceňují jejich nehodnotící přístup a zároveň je vnímají jako pozitivní příklad možného zotavení. Což je velice zajímavá inspirace pro tu implementaci Housing First anebo vůbec nastavování programu Housing First v České republice a vůbec jak pracovat se zapojením takzvaných vrstevníků, to znamená lidí s bývalou zkušeností s bezdomovectvím anebo třeba s užíváním návykových látek. Další element, který se ukázal jako velice stěžejní, a opět mluvím za perspektivu uživatelů toho projektu, je takzvaná kontinuální podpora.
To znamená poskytování podpory, která je nelimitovaná časem, to je jeden aspekt. A druhým aspektem je také poskytování podpory, která toho uživatele nebo toho klienta provází v podstatě po celou dobu, ať už se například ta jeho životní situace zhorší, ať už se zhorší jeho zdravotní stav, ať už je tam například hospitalizace nebo třeba výkon trestu odnětí svobody. Ten pracovník, který pracuje s tím uživatelem, by tam měl být celou dobu. Koordinátorka toho projektu, možná pro přiblížení, mluví o tom, že oni sami se snaží být jako žvíkačka přilepená na botě a takovým způsobem má fungovat ten vzájemný vztah, který se tam bude při poskytování té služby. Další z aspektů, které byly velice pozitivně hodnoceny, je otevřená komunikace. Tady tuto otevřenou komunikaci umožnila aplikace přístupu harm reduction, to znamená přístup snižování poškození, který v podstatě implikuje otevřenost a naprostou upřímnost ohledně aktuálního stavu užívání návykových látek. To znamená, klienti takového programu nemusí lhát o současném užívání, nemusí se obávat případného trestu například v podobě ukončení nájemní smlouvy, pokud se svěří, že momentálně užívají aktivně jakoukoliv návykovou látku. Dále se při těch rozhovorech, které jsme prováděli, nebo které jsem prováděla, často vraceli uživatelé ke svým zkušenostem s přechodným ubytováním, konkrétně ke zkušenostem s ubytovnami. Ty vnímali jako takzvaný dead end, mrtvý konec, který nikam nevede, kde není dostupná žádná podpora, a které často hodnotili spíše jako vězení pro ně. Poslední věc, protože projekt se specificky zaměřoval na práci s lidma, kteří aktivně užívají návykové látky, tak se tam hodně objevovala podpora při zvládání užívání návykových látek, to znamená práce kolem toho samotného užívání a případného snižování užívání návykových látek. Poté, co jsme provedli tady tento výzkum, který teda ještě je v současnosti v běhu, tak jsme si říkali, která z těch služeb, tak jak se nám ukazovalo, tak jak jsme vnímali, nebo tak jak jsem vnímala, protože jsem v Glasgow strávila celkově 3 měsíce, by mohla naplňovat ta kritéria poskytování. Pro nás bylo důležité najít službu, která už má zkušenost s poskytováním samostatného bydlení, zároveň má zkušenost s takovým typem cílové skupiny, kde ty potřeby jsou komplexnější. Zároveň, protože Housing First je poskytováno v podstatě formou, nebo ta podpora, která tam probíhá, je formou case managementu, což je jedna, můžeme říct, možná z metod sociální práce specifická. Takže kdo už má zkušenost například s tímto case managementem, kdo je schopný se dostat mimo klasické škatulky zákona o sociálních služeb a klasického poskytování sociálních služeb a jít přesahově, uvažovat nově o tom problému a zároveň má i zkušenost s přístupem harm reduction. Takže po této selekci jsem se dostala k přechodovým bytům Pasáž v Brně a tím bych asi předala slovo Petrovi. Takže já bych teďka něco krátce řekl. Krátce řekl k popisu té služby, kterou realizujeme. Vlastně možná ten počátek tady je uveden v roce 2012, ale to bylo, že jsme se ji pokusili a úspěšně zaregistrovali, i když to byla jako velmi náročná cesta vyjednávání s MPSV a Jihomoravským krajem jako chráněné bydlení. A předtím jsme ji vlastně poskytovali od roku 2007 jako fakultativní činnost našeho poradenského centra, já už jsem taky součástí poradenské centrum Pasáž, kde realizujeme práci formou case managementu a jedná se hlavně o sociální práci.
Ty byty jsme tady provozovali 5 let před registrací a teďka už je úspěšně registrujeme od roku 2012 jako chráněné bydlení podle paragrafu 51 zákona o sociálních službách. Momentálně máme k dispozici 2 byty, jsou v běžné zástavbě městských částí města Brna. Tyto byty máme v pronájmu od městských částí a kapacita je 2 osoby na 1 byt, takže celková kapacita jsou 4 osoby, přičemž délka ubytování je průměrně 30 dnů a vlastně ta celková kapacita roční teda činí cirka 10 osob. Cena služby je stanovena na 3,5 tisíce a myslím, že důležité je zmínit, že pracujeme teda s rozpočtem aktuálně něco přes 500 tisíc a naše úvazky jsou 0,2 vedoucí a sociální pracovník zároveň, pak další sociální pracovník 0,1 úvazku a pedagog na DPČ, který má teda cirka 0,3 úvazku. To je tedy náš tým, 3 lidi. K tomu ještě bych doplnil, že spolupracujeme aktivně s naším psychiatrem, který je vlastně přizván jak do výběru toho klientu, a tak i do plánování. Služba teda je určená lidem s diagnozou závislosti, a který jsou ohroženi bezdomovectvím a splňují teda kritéria, která jsme si proto stanovili. Myslím si, že můžu říct, že naše cílová skupina je dost často hodnocená jako velice obtížná, vzhledem k tomu, že tam je ta drogová minulost nebo i nějaké experimentování, tak jsou vlastně jako dost často, to je vlastně jako dost často kontraindikace pro přijetí do jiných sociálních služeb nebo chráněných bydlení. Dále bych řekl, že klademe důraz na nějaké dodržování dohod a vlastně držení se toho individuálního plánu, který se stanovuje při začátku ubytování a vlastně se může měnit i v průběhu. Zkráceně jenom podmínky toho vstupu, ten člověk si pošle žádost s motivačním dopisem, případně tam hodnotíme, pokud předtím s někým spolupracoval, tak si vyžádáme referenci a osobní setkání s celým týmem přechodových bytů. Vlastně pokud je ten člověk přijat, tak následuje případové setkání za účasti toho uživatele služby a dalších pracovníků, případně blízkých osob. Ta forma práce, kterou tady Eliška zmínila, je tedy case management. My to česky nazýváme případová práce a vlastně tím důležitým prvkem tam je, že přizýváme do toho procesu spolupráce i další klíčové osoby a můžou to být i rodiny, příslušníci nebo přátelé nebo případně jiní odborníci samozřejmě z jiných organizací. Jsme tady jakoby více sociální služba než léčebná. Možná se tady dostáváme k momentu, kdyby jsem předal slovo Elišce. My jsme se potom společně dívali na to, v čem je ta služba rozdílná od Housing First. Identifikovali jsme v podstatě 4 zásadní momenty. Jednak služba je registrovaná jako pobytová služba, což často bývá rozdílné v programech Housing First, kdy služba bydlení nebo vůbec ubytování toho člověka a sociální služba jsou na sobě nezávislé. A často bývá i jiný poskytovatel. Dále služba přechodové byty Pasáž využívá spolubydlení, to znamená, že v bytě jsou 2 osoby. U Housing First je typické, že lidé bydlí samostatně, že bydlí v samostatných bytových jednotkách, které jsou často rozmístěny v běžné zástavbě.
Dále, přechodové byty Pasáž poskytují tu službu v omezené době, to znamená, ta smlouva je tam 3 měsíce plus 2 měsíce plus 1 měsíc, kde v Housing First je délka poskytování služby té podpory toho daného člověka v bydlení neomezená a zakládá se na jeho potřebách a jeho preferencích. Momentálně přechodové byty Pasáž vyžadují abstinenci od hlavní drogy, od primární drogy, kdy v Housing First toto vyžadováno není. Zároveň jsme ale byli schopni identifikovat několik společných znaků, kterých vlastně výsledně bylo více než těch rozdílných. Přechodové byty Pasáž kladou důraz na takzvané přirozené zotavení, to znamená na zotavení v přirozeném prostředí, v komunitě toho daného člověka. Stejně tak jako Housing First mají byty v běžné zástavbě, není při vstupu do služby není vyžadováno absolvování předchozího léčebného programu, například pobyt v terapeutické komunitě nebo cokoliv podobného. Zajímavě, stejně tak jako v Housing First, i přechodové byty Pasáž iniciují takzvané společné schůzky, kde se schází jak klient, tak pracovník programu, tak jsou přizýváni další odborníci, kteří se podílejí na řešení té životní situace toho daného člověka. Pracuje se s takzvaným door managementem, zvládání dveří, to znamená v Housing First je důraz kladen na to, aby si klient zvládal udržet svoje vlastní soukromí a aby do toho bytu nepouštěl lidi, které tam mít nechce. Kteří můžou být například lidé z jeho minulosti nebo z jeho předcházejícího způsobu života. Toto řeší i přechodové byty Pasáž, spolupracují stejně tak jako v Housing First se sousedy a s okolím. A pak samozřejmě důraz na case management a na to, že pracují s klienty s komplexními potřebami. Když jsme se podívali na to, jak tedy postupovat dál, jak se posouvat v té implementaci, jak tu službu transformovat, případně rozšířit o program Housing First, tak jsme diskutovali společně několik výzev, na kterých budeme muset pracovat. Jednak, a některé z nich už zmínil Volker opět ve své dopolední prezentaci, jednak je to samozřejmě vůbec dostupnost adekvátního bydlení pro danou cílovou skupinu. Současné nastavení sociálních služeb, tenhle bod, který jsem možná už zmínil na začátku, ta vlastně naše služba, tak jak je pojatá, tak pro ní podle nás neexistuje přesný právní rámec, který by dokázal zachytit, a proto jsme ji teda registrovali tou cestou chráněného bydlení, když vlastně většinu těch věcí si myslím, že nesplňuje, protože klienti nemají zpravidla nárok na příspěvek na péči, jsou více samostatní, takže tohle je si myslím důležitý bod, který jsem chtěl zmínit. Vůbec celkově současné nastavení sociální práce, sociálních pracovníků, kdy identifikujeme, že dnes převládá pořád ještě důraz na zásluhovost bydlení, to znamená, diskutuje se, kdo má vůbec právo bydlet, kdo má nárok na to bydlet. Samozřejmě to bydlení je často podmíněno různými aspekty, jako je například abstinence, případně aktivní řešení své situace nezaměstnanosti. Stejně tak často výkonově postavené hodnocení sociální práce, které úplně nezohledňuje ty kvalitativní ukazatele, jako je třeba posun v kvalitě života u těch daných uživatelů služby. Pak dominantně rozšířený koncept vícestupňového bydlení, který zatím úplně nepřipouští tu alternativu Housing First a vůbec
celospolečenské nastavení, které můžeme dnes vidět i u například diskuzí nad definicí cílové skupiny už jenom sociálního bydlení. Opět, komu je určeno, kdo má prioritu, kdo má na něho nárok, kdo si zaslouží bydlet. Poslední dva slajdy, abychom to dotáhli do zárného konce. My jsme momentálně ve fázi psaní projektových žádostí. Podávali jsme Česko-norské fondy, výzkumný grant, který nám nevyšel. Momentálně připravujeme pod Evropskou komisí, pod takzvaným DG Justice projekt a nově jsme se dneska dozvěděli z MPSV, že se pravděpodobně rozhýbala prioritní osa 3, sociální inovace v operačním programu za městnanost, takže tam určitě taky budeme spolupracovat a podávat žádosti. Stejným, možná úplně na závěr jsme chtěli říct, že podobným způsobem, jakým probíhají diskuze nad možným zaváděním toho klasického programu Housing First, je možné uvažovat i při zavádění dalších programů pro klienty Housing First, například pro klienty s takzvanými nižšími potřebami, ať už to jsou třeba rodiny s dětmi, anebo právě romská minorita, které je věnována tato konference. Má to své výhody, musím ještě říct výhody, zpátky. Jednak se může rozvíjet spolupráce akademické sféry neziskového sektoru, jednak se podporuje na důkazech založená praxe a taky je možnost financování z více zdrojů. Toť vše, my vám děkujeme za pozornost, v případě dotazů kontakty. Děkujeme.